Dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u dalšího dílu pořadu z knihovny ke hvězdám. Jako vždy se na začátek koukneme na kalendář, jak to v tom červnu vypadá s veřejným pozorováním. První nás čeká už 10. června v pátek a pozor, 11. v sobotu se přesouvá o týden později na 18.6. 10. června budeme pozorovat měsíc po první čtvrti. A 18.6. se nám naskytne pohled na bezměsíčnou noc, takže budeme pozorovat konečně nějaké ty mlhoviny a galaxie. A o 14 dní později, 24. a 25. června, se sejdeme už v 17 hodin a budeme pozorovat slunce. Přes speciální sluneční filtr budeme pozorovat sluneční fotosféru a hlavně skvrny na povrchu. A přes druhý speciální dalekohled budeme dokonce pozorovat i sluneční chromosféru, která se nachází nad fotosférou, ale normálně není vidět, protože fotosféra ji celou přezáří. Takže přes speciální dalekohled budeme pozorovat i protuberance na slunečním kotouči a můžeme pozorovat i různé erupce a filamenty. V minulém díle jsem vám říkal o zatmění měsíce, které nastalo 16. května brzy ráno při jeho západu. Takže já vám teď pustím krásné video, kde je toto zatmění měsíce zdokumentováno. Tak a dále si ukážeme, co můžeme v červnu pozorovat na ranní obloze. Můžeme se podívat, že na východě zhruba ve 4 hodiny ráno jsou opět vyskládané 4 planety sluneční soustavy do přímky. Už poměrně vysoko nad obzorem je ve 4 hodiny planeta Saturn, následuje jí Jupiter s Marsem a hodně nízko, opravdu blízko slunce se nachází Venuše. Takže určitě doporučuji Saturn, Jupiter s Marsem, pokud ráno si přistanete, tak určitě pozorujte. Pátek 10. se nám naskytne pohled na fázi měsíce lehce za první čtvrtí a naskytne se nám pohled na krásný pohled na Sinus Iridum, záliv Duh, potom dobře uvidíme kráter Gassendi, kráter Schiller a celkově hezký pohled bude na ten jižní pól měsíce. A toho 18. června se nám naskytne už docela pěkný pohled na tu letní mléčnou dráhu a budeme pozorovat jednotlivé mlhoviny a hvězdokupy v ní obsažené. Hlavně tady kolem souhvězdí Labutě a kolem souhvězdí Orla, případně kolem souhvězdí Kefea a Kasiopeji. Já jsem vlastně jednu takovouhle mlhovinu dokonce na konci května vyfotografoval, jmenuje se srpková mlhovina a je zajímavá
tím, že ji vytvořila tahle ta hvězda ve středu té mlhoviny. A ona ta hvězda vlastně umírá a jak už září silně, tak se vlastně trhá na kusy a ty odvržené vrstvy atmosféry vytváří tuhletu krásnou mlhovinu. A ta hvězda má zhruba za 100 000 let vybuchnout jako supernova a vytvoří ještě jinou, možná i hezčí mlhovinu, ale až za 100 000 let. Zajímavostí u téhle mlhoviny je, že je obklopená vlastně různými dalšími mlhovinami v té mléčné dráze. A ještě taková jedna zajímavost je tahleta koule. Jedná se o planetární mlhovinu, která byla objevena až v roce 2007. Protože je tak slabá, že ji do té doby nikdo vizuálně ani fotograficky nepozoroval. Takže já se na vás určitě budu těšit už tento pátek 10. června v 9 hodin večer a pak teda o týden později v sobotu 18. června taktéž od 9 hodin a následně po 14, vlastně za týden, od 18.6. za týden, bude to pozorování slunce v pátek a v sobotu od 17 hodin. Jako vždy, sraz v ulici Soukenická u zadního vchodu do knihovny na předparkovištěm knihovny. Takže doufám, že jste se dozvěděli všechno podstatné a někdy teda ve hvězdárně na viděnou.